Takže čau, dneska si ukážeme, jak uklidím bunkr. Takže začínal jsem tady tím, protože jsme dělali střechu s Matějem, tak nám tam napadalo listí a vysypal jsem to. Museli jste ocenit moje zpěvací tóny. Tak a teďkon vám ukazuju, jak tady je bordel. Teďkon to uklízím pod lavičkou, protože tam bylo taky listí a všechen bordel a tak no. A nezapomeňte dát like a odběr. A teď tady jdu dělat stůl uklízet, takže tak. Teď jdu tady uklízet lavičku, takže tady mám subwoofer, ten dávám pod lavičku. A kdo uhádne na co je tohle, tak mu dáme na komentář srdíčko a když bude mít kanál, tak mu dáme i odběr. Tady jdu uklízet stůl.